Jsi dole, co se ti nelíbí? Oni budou pěkně namrzlí, jak to je. Kolik myslíš, že tak minus? Člověče, nevím, jako mně přijde i docela teplo, já nevím. Jo, jako není zima. Není. Se to udrželo, tak to musí jít pod nulou. Můžeme podívat na telefon, tam mi to zhruba ukazuje, tak plus minus 1 Tak stupeň. no, minus 3 budou. A to je jako fakt... Okay. Hrát si, jo, nevím. Jste paka. Jste ta leta. Zasněžená, viď? No, jak je moc lintaná, jak to na ní drží. Ježiš, dobrý. To bylo dobrý, to bylo úspěšný. Si vždycky ty psy vezme takhle kolem těch ramen. Teďka nevědí, kdo má být dole. Jsou paka.